Dobrý den, dámy a pánové, dnes je tu zase Paladin, tentokrát z nového módu, který jsem ještě neskoušel, tak uvidíme, co to bude. Nikdo si nevzal, Eevee asi je v tomto módu na hovno. Tak třeba tady toto. A taky tady toto. Čumte na můj skin, docela dobrý, co myslíte? Tak jo, už se jde hrát, tak snad mi to půjde, držte mi palce. Jdem těm hopsajícím mrchám nakopat prdele, jo jo, jdem do boje, ty vole. Run, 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 jsem ranař. Kámo, ona je tu nízká gravitace, no to je šílený jak myša chocha chochachy. A jsem mrtvej a ani jsem si neškrtnul. Tak to ne, já vám dám. Ten dům má trochu rozbitou střechu, ale to jsem neudělal já. Jo, už tě mám, ani hovno kurva. Je to docela těžký někoho trefit asi, protože za tuto postavu moc nehraju. A ty čůráku, no jo zmrde, já tě sejmul, mám první kill. Do píči, já nemám skill. Rychle se jdu schovat nebo chcípnu jako kus hovna na chodníku, do kterého malej Jára šlápnul. Ne, prosím, já ještě nechci umřít, to radši longo bongo. No tak nic. Ale jsem back jako Shrek. A jdu vás zabít. Ty píčo, ten můj skill je tak na hovno, až se mi chce blejt. Jo, ty vole, mám tě, tvůj osud byl umřít mýma nožema. Hit, víc toho neumím. Jsem zase ready. Kámo, to je šílenost, jsem tak vysoko. Je to takovej chaos, že ani nestíhám komentovat tento zápas. Nebo se mi možná přetížil procesor, kurva, já jsem na Pentium 4. Kurva, nic nevidím, oslepl jsem. Do hajzlu, už jsem tě měl, zasraná slepota. Co už zase, no to snad ne, kdybych nebyl počítač, tak si zajdu k očnímu. Ten aim je tak na píču, sorry lidi, co to sledujete, já vím, že jste lepší. Jebat, je to fakt těžký se trefovat. Ale, no tak to je trapný. Hit, víc toho neumím.
Run, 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 jsem ranař. Nice. Do píče, takovej kousek a byl by to kill. Já jsem tak špatný hráč. Tak to zaběhnu semhle. Asist nemáš za 4 kundo, rádo se stalo. Kill to byl a já ho dal. Spadl mi nahrávací program, ale pokračujem. Asist zase, pomáhám jako prase. Zase kill, já jsem tak dobrý, až je to dobrý. Do hovna, já to zakřiknul. Už jsem zase ready a běžím skorovat jako včera v posteli s tvojí mámou, ups, to jsem říkat neměl, tak už to víš, šuká ráda s počítačem. A já dal zase kill, protože ta víla spadla, hahahahaha. To je tak epický, ty píčo. To jste neviděli. Upsí, jsem tuhej. A slepej, no to není dobrý. Prohra, ach jo, no nevadí, kouknem na skóre. To je pro dnešek všechno, jdu se vypnout, zatím čus.